Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Tato audioreportáž nás zavede do Ostravy. Ostravské školy patří mezi ty s nejvyšším počtem žáků, kteří nedokončí základní vzdělání. Problémy se mnohdy začínají objevovat už na prvním stupni. Včasné doučování a práce s žákem může podobné jevy zmírnit. Ostravská nezisková organizace STOP se doučování dětí od prvňáků po maturanty věnuje už řadu let. Navštívili jsme 3 rodiny doučovaných dětí. Jak doučování funguje? Čím se liší od doučování ve škole? Jak probíhá komunikace mezi rodinou a lektorem? Co dětem chybělo ve škole? Dominik žije s maminkou a těžce postiženým bratrem v panelovém bytě na jednom z ostravských sídlišť. Maminka se stará o postiženého bratra. Dominik měl obtíže s učením už ve 2. třídě a dlouho se to bál mamince říct, aby jí nepřidělával starosti. O možnosti doučování v organizaci STOP řekl Dominikovi a jeho mamince sociální pedagog z jeho školy. A situace se začala zlepšovat. Jsme spokojeni. Jo, oni tam mají i takové nějaké akce. Jo, o prázdninách vlastně byli i na taboře. Tím, že vlastně já se takhle nikam nedostanu, nejezdíme nikam na dovolené, takže jsem byla i ráda. S Dominikem a jeho maminkou jsme se vydali na procházku po okolí. Pod nohama nám šustilo spadané listí. A jinak teď vlastně tam chodí 2x týdně, ve čtvrtek tam má 2 hodiny a v úterý 1 hodinu. Dominik nejdřív navštěvoval doučování ve škole. Ve 3. třídě ho doučovala jeho třídní paní učitelka ve škole, no jenomže to se mu nelíbilo. To bylo tež takové s donucením tam chodit, se doučovat. To ve 3. třídě to byla hruza. Byla hruza, no, ale tak bohužel jsem to musel ustát nějak. Co mu ve škole nešlo? V čem byl hlavní problém? Nejvíce mi nešlo třeba čeština, jinak taky matika, to mi nešlo taky, ale tak snažím se to nějak, protože jsem byl na, vlastně na pohovoru, kde jsem dostal vlastně asistentku, takže to šlo na asistentku a právě pomáhá mi i ve škole, takže to celkem pro mě je dobrý. Už se snažím nějak tak, že jo, mamko? No. Takže už to není nějaký problém. A co si Dominik přeje do budoucna? Abych tomu rozuměl a prostě se někam dostat dál, aby to bylo čím dál víc lepší. No. Až skočím z základku, uvažoval jsem třeba automechanika. Ještě jak předtím, jak jsem nechodil na to doučování a jak jsem ještě neměl tu asistentku, tak vlastně jsem byl strašně nervózní, že budu mít třeba, nevím, 3 dny dutku neboli samé špatné známky, ale jak jsem potom, jak jsem měl tu poradnu danou, pro mě to byl zázrak celkem. A mě to překvapilo, takže aspoň jsem prostě spokojený za tím, co jakoby si prostě představu, že prostě život bude takový, jaký je. Posunout se dál v životě, to je ten daný cíl, no. Dominikova maminka si spolupráci se Stopkou pochvaluje. Jako vždycky, když tam zavolám, tak jako jsou to vstřícní, jo, a vždycky jako vyšli vstříc, prostě jako super, já si nemůžu stěžovat, já jsem spokojena. Jo, on tam velice rád chodí do té Stopky, líbí se mu tam, vlastně i o těch prázdninách tam strávil s něma, jo, volno. Oni se tam těm dětem věnují, jsou strašně tam trpěliví. Jo, že oni opravdu to učivo prostě tomu dítěti vysvětlí, než když já třeba jsem se s ním já učila. Doma je doma, že? No. A mi se nechce a to, že? Jo, ale do té Stopky prostě úplně jako se tam aj těší. O pár kilometrů dál na jiném sídlišti žije s prarodiči 12-letý Oliver. Babička je jeho pěstounka od narození. Oliver byl do 5. třídy výborným žákem, číst uměl už před nástupem do školy. A babička se mu velice věnuje. V 5. třídě však začaly problémy. Pravděpodobně především díky neschodám s novou učitelkou. Oliver jí prostě nepadl do oka. Škola se pro něj stala místem stresu.
Já jsem pěstounka, babička od Olivera, vnuka od mojho syna. Chodíme už druhý rokem na stopce. Já jsem strašně spokojená, Oliver taky. Jo, tam to je úplně jiné učivo, jak na základce. Tam je to pomalejší, že ty děti více pochopí. Ty učitelé jsou strašně hodní. Babičce i Oliverovi se doučování ve stopce líbí, především díky klidnému přístupu lektorů. To je hlavní rozdíl od atmosféry ve škole. Na stopku se mi chodí dobře, je to tam fakt super. Jako, naučili mě tam toho hodně, protože třeba jsem něco nechápal v českém jazyce nebo v matematice. A hodně mě tam naučili, musím říct, je to fakt jako za mě dobré doučování určitě. Protože ve škole vám to někdy ty paní učitelky vám to nevysvětlí tak dobře. A někde to tak, že ty paní učitelky jsou i také, že prostě na vás křičí a tohle. A na desktopce máte prostě na to hodně času. Vysvětlí vám tam, prostě vám to tam vysvětlí, ano, polopaticky a dobře. Prostě nikdo tam na vás nekřičí, jste v klidu prostě a probíráte to, co potřebujete, než aby vlastně v té škole na tu paní učitelku mluvilo několik prostě žáků najednou, prostě každý o jinačím učivu. Že se prostě zaměříte jenom na to jedno. Tak Oliver je strašně šikovný, co se týče, on měl do páté třídy jednu dvojku nebo dvě dvojky, jo, do čtvrté třídy samé jedničky, sama pochvala a tak dále. Co se týče učení na ten základce, kde on chodil, měli jsme v loni problémy v páté třídě s paní výchovní poradkyni. Jsem se bala, že mi bude chodit za školou, říkal, je zase v pondělí, zase po mně bude křiček. Oliver je stejně jako jiné děti žijící u pěstounů nebo v komplikovaných rodinných podmínkách velmi citlivý. Takové dítě se stává velmi snadno obětí šikany, ať už ze strany spolužáků nebo i pedagogů. A ty děti jsou strašně hakliví a litostiví. Ty pěstounské, ano. Já jsem měla svoje 4 děti, to je 5. A já vím, co to je. To je úplně jiná výchova. Třeba ty děcka si ho smějou, ty máš takovou mamu a to, že? A on se nedá, že? Babička se začala obávat, že Oliverovi už nebude moc ve vyšších ročnících pomáhat s učením. Přijde 5. třída, přijde 6. třída a já už to nezvládnu s Oliverem. Jo, už je jiné učivo, jak já jsem se učila, nebo než moje děti. Tak jsem tam volala, jo, dali mi hned sem při té 3 hodiny s klukem, jo, a to. Jo, tam jsou strašně hodně, když já můžu, strašně hodně ty učitele, jo. Oni tím dětem polopaticky vysvětlí, udělejí si na nich čas. Třeba když aj ta hodina končí, rozuměl si tomu, jo, chceš ještě něco dodat, babička počká ještě, jo. Že doopravdy strašně jsem s nima spokojená. Doučování ve stopce dodává babičce i Oliverovi klid a stabilitu při zvládání školy. Podpora stopky nezahrnuje jen samotné doučování obsahu učiva, ale také psychickou podporu. Je to celkový podpůrný prvek v životě dětí a jejich rodin. Dominik Plíhal působí jako lektor a dobrovolník doučování ve stopce už několik let. Vystudoval vysokou školu, studoval v zahraničí a chtěl společnosti také něco vrátit. Proto se stal dobrovolníkem. Jmenuji se Dominik Plíhal. A už nějaký pátek jsem dobrovolníkem v organizaci STOP. Doučuju aktuálně 2 děti. Doučuju holčičku, která je v 6. třídě a jejího bratra, který chodí do 2. třídy. To doučování je takové hodně flexibilní, takže to, co je zrovna potřeba. Chlapce doučuju zejména čtení. V první třídě i vlivem covidu a toho, že byl dlouhodobě nemocný, tak je aktuálně hodně pozadu oproti svým spolužákům a toho trápí, takže tam procvičujeme zejména čtení, skládání slaby. Jak funguje komunikace s rodinou dětí, které doučuje? V tomto případě funguje poměrně dobře. Jsme ve spojení na Facebooku, máme na sebe telefony, a domlouváme se na doučování vždycky ad hoc, na konkrétní den a hodinu. Víceméně máme nějaký stabilní čas, ale vždycky si potvrdíme, jestli to platí.
V rodině jsou trochu ale složitější sociální věci, sociální stránka, že aktuálně jich v domácnosti je asi 10. To doučování nakonec neprobíhá přímo v domácnosti, ale po vzájemné dohodě se chodíme doučovat přímo do organizace. Pro doučující je důležitá také spolupráce s třídním učitelem doučovaných dětí. Někdy funguje dobře a někdy hůř. Byl jsem v kontaktu s učitelem chlapce, kdy vlastně při zahájení spolupráce, a je to i doporučeno všem dobrovolníkům, píšeme učitelům, že to doučování začíná, že někdo s tím dítětem pracuje individuálně. Dostal jsem poměrně rychlou odpověď od paní učitelky, co je třeba řešit. Nabídla se, že mi poskytne případně i nějaké materiály. Já mám to štěstí, že ve svém blízkém okolí mám kamarádku, která je učitelka, takže já jsem s ní i jako konzultoval postupy, protože jsem nikdy nedoučoval. V té době ještě prvňáka naučit někoho číst není zase tak jednoduché, jsem zjistil. Jakoby v tomhle konkrétním doučování vlastně není tak důležité ani to samotné učivo, jsem zjistil, ale spíše jakoby vytvoření nějaké atmosféry porozumění. Nedá se doučovat tak, že bych tam přišel a vrhneme se tady na tohle učivo, tohle rychle probereme a odejdu, ale je to spíše o tom, že si nějakou dobu povídáme, že tam máme více pauz třeba i na nějakou hru a taková jakoby motivace, jakoby vysvětlit, proč to čtení je důležité, proč a k čemu je škola dobrá. Učitelé to mají mnohem těžší v tom, že pracují s obrovským počtem žáků. Já mám jako štěstí, že pracuju vždycky jenom s jedním studentem, takže můžeme probrat, co ho trápí do hloubky. A nejsem si jistý, nebo nedovedu si představit, jak toto dělat jako učitel. Třetí rodina, kterou jsme navštívili, žije v jedné z ostravských ubytoven. Přijíždíme sem už po setmění. Na chodbách nesvítí jediná žárovka. Z temných koutů se vynořují děti i dospělí. Je to svět sám pro sebe. V jednopokojovém bytě zde s rodiči a psem žijí tři sestry. 10letá Bára, 16letá Nikola a 17letá Sára. Já se jmenuji Bára. Je mi 10 let a chodím na doučko. A tam se mi jako dobře líbí. Učím se tam český jazyk, matematiku a td. A je mi tam dobře. Sára navštěvuje církevní gymnázium. Nikola se ve stopce připravuje na přijímací zkoušky na střední pedagogickou školu. Je v 9. Já se jmenuji Nikola, chodím taky do stopky a doučuji se tam prostě fyziku, chemii a takové další předměty a je mi tam prostě s těma lidma fajn. Je tam více srandy a jsou tam prostě takový kamarádi, kterým prostě můžeme věřit a prostě je to jak druhý domov prostě. Tam se známe už s nima a jsme v kontaktu furt spolu i mimo stopku třeba. A to je prostě fajn, no. Ve škole to bylo horší, protože tam jsem to od učitelů vůbec nepochopila. Jak to vysvětlujou i to doučování, které mi nabízeli ve škole, to jsem prostě odmítala, protože to bylo jakože hodně těžké a tak dále. Takže prostě ta stopka mi vyhovuje lepší teďko. Maminka děvčat je s komunikací lektoru ve stopce velmi spokojená. Sestry se tam nejen učí, ale jezdí i na výlety a našly si tam nové kamarády. Chodí mi tam tři děti, Sarinka teď tu není s náma. No, ale jako se spokojenýma s tou učitelama jsem ve spojení. Když něco mají problémy holky, tak jim zavolají, holky s nimi jsou v kontaktu. Pomůžu jim telefonicky učívá. Učitelky jsou takové, že to vysvětlijou, že jako jsem spokojená s nimi, nemám s nimi problémy, jako už je fakt kvality holky tam. Jdou na výlety, nemám strach, vždycky mi upozorňují, že by něco, že jim volají, nebo mají léky pro ně tam. Mají třeba na týden, jdou na výlet s nimi. Teď na Vánoce zase pojedou, před Mikulášem pojedou na výlet na týden. Teď byli na 3 dny, byla Nikolka s nima na výlet. Dostávají sponzorů, že prostě chodí, děcka jsou tam spokojení. Nikola trpí posměchem spolužáků. Je trochu paradoxní, že se jí smějí právě proto, že jí učení jde a z 9 chce pokračovat ve studiu, na rozdíl od většiny třídy. No tak zavidějou mi, no. A nadávají mi občas, že jsem ta čtvrtka. Vůbec, oni tam prostě sedějou a
a tak dále, jakože kecají a blbosti, no. A co dělají ty učitelé? Nic to vůbec neřeší, oni vyrušují hodinu, ty děcka prostě, no a učitelé nic na to neřeknou. Učitelé Nikoliny problémy ve třídě příliš neřeší. Nikolka je litostivá, že ona se uzavře, ona prostě začne brečet, jestli něco nedáří. A ona je malá taka. Maminka je aktivní, zajímá se o dění ve třídě a snaží se z pozice rodiče dceři pomáhat. Je otevřená také komunikaci se školou. Paní zastupkyně říkala, že v naší třídě je tohle normální dělat, jakože nadávání a tak dále. Že mám být sama sebou a že prostě si je nemám všímat a tak dále, no. Takže vždycky se snažím být v klidu a vždycky se modlím a vydržím těch 6 hodin a vždycky se těším prostě domů nebo do stopky prostě. No. A co doporučuje Nikola ostatním dětem, které mají ve škole problémy? Doporučila bych, aby prostě se šli doučovat, je to prostě, a nemají strach, že to je prostě zábava a že se tam prostě najdou jakože dobré kamarády a se hned s těma přátelíma prostě. Jsme jak kdyby, jak to mám říct? Jak kdyby druhá rodina. No. Doučování mimo školu má svoje specifika a nabízí žákům jiné možnosti než školní doučování. Individuální přístup a neformální prostředí mohou dětem pomoct. Neziskové organizace, dobrovolníci a další možnosti doučování tak nabízejí alternativu k doučování ve škole. Pokud jste učitelé, nebojte se své žáky o možnostech doučování mimo školu informovat a s podobnou organizací, jako je Ostravská stopka, navázat spolupráci. Pomůže to vašim žákům a ulehčí práci i vám.